ukončíme tuto první závodní jízdu, vidíme, že čelo svozu se nám už přiblížilo až do prostoru startu. No a poté, co těch zhruba 15 nejrychlejších jezdců, kteří nám ještě chybí, odjedou svou mokrou jízdu, nebudou také stažení dolů bez kolony co nejrychlejším časovém sledu a potom bude pokračovat tedy závodní program. Patrně už dneska zůstaneme na mokré trati, protože přeci jenom těch lesních partí tak, jak jsme si přáli. Tato situace znamená jinými slovy také to, že Gorfada má nyní velkou šanci v absolutním pořadí, protože jela samozřejmě ještě na suchu, v ideálních podmínkách 3:02 je čas, který zajel a který na té mokré trati samozřejmě nikdo nemá šanci ohrozit. Přišel. V praxi to znamená také například to, že Petr Rokita, který je vlastně lyžiérem ještě na sochu a dosáhl času 3:24 ve skupině pro Petra Rokitu to vyšlo na to tady počasí velmi dobře. No a pokud vás zajímá něco víc z vozu Jorka Platy, proč je to tak rychlé auto, tak vězte, že se jedná o speciál, který má pouze takovou vizuální hodnotu velkou BMW, tak se samozřejmě jedná naprosto po internetu, aby vám tomu motoru řekl víc, tak vězte, že se jedná o JAT s označením KB675 a znamená to to, že vznikl poté, co v roce 2001 organizátoři máme i předpisy tamnější prototypy, vznikla ta slabší kategorie na LT 675 a povolovala motory V8 do 3,5 litru, respektive do 3,4 litru, tak část toho využil a postavil motor na bázi Formule 3000, který měl označení KV 8, zvětšil jeho objem, tedy 3000 na 4400 a upravil ho pro královské závody a tak to vlastně vznikl ten motor JAT KB675. Faktem je, že American Le Mans sérii, kde tyto motory byly nasazovány, nesklízely až tak velké úspěchy a vlastně největším úspěchem tohoto motoru JAT bylo vítězství ve své třídě v roce 2000.